bylo. Neboj se, kamikaze, pojď. Tak dobré ráno. Set, prosím, kamery. Záznamy jedou. Tiše. Tak a budeme točit, jo? A můžeme. Dobrá reakce. Máme rád ten postup. Tak ho vyčkávat? Dobře. Spovědnice. Dlouhá směna, ježmarja, díky moc. Za 10 minut je to 24 hodin. To se vkuse radová. Ale všichni tady taky, takže velký hrdinský čin všech. Já vlastně nechápu, že ty lidi se ještě nesebrali, nejlepší domů. Je tady pořád jsou. No, taky, tak se vidíme za pár hodin. Kytky nic jsem teda slyšel, nějaký věnec nebo něco taky ne. Nosej. Tady je hřbitov za rohem. Ještě tam nezajdu ty koupit nějaký, víš, něco, co bychom na to ještě dali, ale... Já jsem si vzal vole nálepku. Vypůjčit. Ale přesně... Paní Pětichový, máme si toho hličku půjčit. Přesně, nejsou many. Nějaká část lidí sedí na povoze, protože má štít. 8 bych si tam teoreticky vešlo, já bych se chtěl podívat, jak vypadá 8 lidí, případně bych udělal 6 a 2 jdou za. To spíš, no, já jsem tam seděl na tom a to budou jak sardinky. Tak 2 za, protože stejně ty, kteří vypadávají po cestě, už nemají si kam sednout, tak rovnou zahájíme tím, že jdou za. Jo, tady se seřaděj, ty za, ty, kterých se týká ještě ta vražda, tak jdou před. A šel by první Vojta, ten vede průvod, má nějaký extravagantní kostým, hůlku a vede to. Jakou mám dneska roli, ještě nevím, uvidíme, jak se to seběhne, ale teďka to bude zajímavý. Doufám, že nebudu ten, kdo skončí v tom hrobě. A vlastně, když by se jako roztáhla opona a vlastně já tam budu v té kápi, tak je to jakoby epičtější, je to jako hezčí začátek, než vlastně jakoby jet linku, kterou oni už jakoby uvidějí. Za mě oboje je funkční, Vojta na tohle si dbá trošku sám a má na to názor, tak až přijde, tak nám řekne. Jasně. Začínáme, jo? Opona. Za mě point, že nevím, jestli je dobrý vlastně utvrzovat, oni jsou stejně o tom přesvědčení teda, ale my bychom měli mít čistý ruce, že jim to nebudeme potvrzovat, že to je kapalina. Protože Petra dokonce říká, Vojta jasně řekl, že nám nalili jed, to se vůbec neřekl v tom vstupu, ale ona tomu věří. Tak se nevykašlám se úplně na tu vraždu teda. Už brzy padne mrtvý na zem. Získali jste dalších 20 000. A Čestmír je v bezpečí. Co? Tak jo. Jo? Čestmír bude tak jako tak. Tak jo. Tím pádem Čestmír je pro dnešek v bezpečí. No, to je dobrý, tak uvidíme. Co? Jo. Konečně odpočinek to. Konečně. Nastal čas dát ty poslední s Bohem. A pak udělám tohle. Zkusi to. Klidně plnou parou. Můžu plnou parou, jo? No nic, zatím se to tváří, že by se to mohlo stát. A zatím neprší a fouká. Opona nám odletí. Opona nám fouká. To nebylo moc hezký. Jinak dobrý, no. Jenom je toho hodně. Nemáš pár olůvek v kapse? Koho? Na rybáře, nemáš nějaký olůvka? Jsem olovo. Olovo. Zradíš. Jeho osud je spečetěn. Už mu není pomoci. A akce!
Jsem spokojený, tohle vyšlo hezky. Ta mise v podstatě vyšla přesně tak, jak jsme doufali, že vyjde. Takže dobrý. Až na ten hlavní moment, kdy Vojta zavíral rakev a rozhodl se, že to udělá nohou, ono to nešlo. Takže z nejtemnější chvíle byla nejenom humorná chvíle, ale ne, se stane. Matej, co říkáš na Vojtův low kick? Low kick? Škoda. Dotáčíme jednu větičku. Vojta to řekl trošku jinak. My jsme měli připravený, jak sbor říká, nebo zpívá Čestmír. To teďka dotočíme, aby jsme to mohli použít, protože to je fakt vtipný. Čestmír. Dnešní mise byla vlastně poměrně náročná, ani ne tak fyzicky pro hráče jako pro mě, protože jsem měl na sobě obrovský kostým páva, že já jsem na poslední chvíli ještě jako si vymyslel, že bych jako ze star do toho pohřbu, že to je jako, že když je to ten pohřeb, takže bych vlastně měl být jako těsně i já nad hrobem. A nechal jsem si přivést bílej spray do vlasů. A vlastně jako trošku mě děsej ty reakce všech tady jako místních dam i mužů, že jsem se jim takhle líbil mnohem víc, když jsem jako šedivej a starý. Maria, to je čím dál tím větší ty vaše setupy. Bych si to mohl dát na tohle ucho, že by se mi nemohl mluvit. Já si to dám taky na to druhý, protože tě taky nechci poslouchat. Tak, tiše. A Vojta. Marku, obdržel jsi nejvíc hlasů. Tak už ví, koho má a byl jsi víc poslán asi. do vyhnanství. Předstup. Varianta věrný, nebo ne? Nechce se ti? No, pojďme. Neřekl vůbec, že se zrádci dnes znovu sejdou, já bych se na to možná jakoby vybodla. Budeme dělat, že se to nestalo. Hezký, Vojto, děkujeme. Co jste? Tohle. Po 2 minuty. A pojď. Jo, promiň. Dostat se do varu, takzvaně. Strange things will happen in a stranger world. Minuta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a Vojta přichází. Nechme si Marka, jo, na první argumenty. U ostatních čekáme na reakce. Nepouštíme toho Marka, jestli můžu poprosit. Jak jsi se trefil i do té částky, která vlastně byla utracená. Zase náhoda. S Patrikem jste se na to notovali. On je v tom fakt nevidět. Napsal, i když proti němu bylo... Skladávali ty sudy dopředu. Ten označíme. A já jsem mu myslím, že v tom hlasování nepodpořil. Ale holky mi říkala, že prý nechce ani jít proti mě. By jí neohrozil, že respektuje jí hru. Trošku změnil názor. To říkal. Ale on dropuje věci, jako některé věci jsou jinak, než vypadají a takhle to. Oni to pak budou řešit, až on zmizí, že? To je jediná moje. Vojto, připravím si na variantu, kdyby to náhodou chtěl prásknout nebo něco, jo? Jako, všichni se skoro to nestane, ale kdyby náhodou, tak to je náš zásah. Takovej lynč, ty vole, že si to zaslouží. A bude za hrdinu, až to vyjde. Já si myslím, že si to pojišťoval trošku v té zpovědnici. Au. Jsem zrádce. Yes, ty vole, Čeká nás vydírání a moje osobní predikce vychází z našich dat tady, našeho story týmu a dramaturgů. Jsme si relativně jistí, že to bude Daniela. Moje osobní predikce je, že by mohla být skutečně dneska vydíraná Daniela. Zároveň si myslím, že by to bylo dobrý duo. Protože to vypadalo, že to je jako dlouhodobý plán, no? Že chtěla prostě s Danielou a z toho chce dojít až do cíle. Že by to bylo celkem neprůstřelný duo a že Mia teď potřebuje někoho trošku neprůstřelného, protože už jí napsali 2 odchozí zrádci a myslím si, že Daniele právě už teď začíná trošku tak jako svítat. U toho kulatého stolu jsem dneska viděl, že se párkrát po ní tak podívala a tak si ji jako měřila, jako když
se vedle vás prostě natáhne anakonda, když spíte. Že si vás měří, jestli se do ní vejdete. A myslím si, že Mia by se do Daniely vešla. Kluci mi dali ty brejle Ray-Banový, co točej a zároveň hrajou hudbu. A já jsem nevěděl, že to hraje hudbu. A to byla ty nejvyhrocenější lokace, že té ceremonie. A najednou mi tam začala hrát nějaká hudba. A já jsem začal otáčet a hrozně nahlas. A říkám, ty vole, co to je? Kdo to tady hraje? A nikdo jiný to neslyšel, jo? Jsem si říkal, takhle skončím. Prostě začnu slyšet rapovou hudbu, když nikdo jiný neslyší. A pak rovnou půjdu zase tam na konci tunelu. My jsme připravení. Tak jestli jdou všichni. A set a Vojta akce. Tak, s Vojtou máme, jo? Děkuju. Děkuju, vypadá to, že jsme set. Vojto, jsme set. Tak, Mia vchází. Jsme happy, jestli balíček ještě tady není, jestli tam nemůžeme poslat teoreticky Mahlí se udělat nějaký hezký záběry s Miou, jak sundává kápě, takovýhle. Prosím tě, jedna kamera venku, točí příchod, zbytek už je dole. Tak jsme těsně před druhým vydíráním ve druhé sérii. Už víme, že Mia chce vydírat Danielu, potvrdila se naše predikce toho, že bude chtít vydírat Danielu. A teď tady probíhají sázky, samozřejmě si to Daniela vezme. Já jsem v týmu, že to vezme. A myslím si, že jí to může trošku jako zachránit zadek před tím, aby nebyla jako za tu zneužitou, že teď může vzít ty věci jako do svých rukou a že teď se může vymanit z toho jako v uvozovkách syndromu tuňák, který jí jako hrozil. Že by byla sama proti sobě, kdyby to nevzala. Uvidíme. Každopádně si myslím, že to Daniela vezme a že to bude takzvaně hustá dvojka. Ne no, fakt mají velkou šanci, si myslím, být v tom dobrý. A mám taky druhou teorii, kterou si já nechám pro sebe. Díky moc, že se koukáte na tyhle videa a jestli vás tenhle druh obsahu baví, tak se podívejte na Prima Plus, kde najdete bonusový materiály a najdete tam i rozšířenou variantu tohohle videa, který jste právě dokoukali. Tak díky moc.